Umíte si představit, že žijete v centru města a přitom se při snídaní můžete dívat do přírody? Nebo že třeba vaříte a přitom pozorujete své děti, jak v bezpečí jezdí na kole okolo domu a nebo si hrají na louce? Tak jste na správném místě. Vítejte v bytě s adresou v Lukách. Tento dům vás zaujme hned na první pohled. Je kompletně zrekonstruovaný, včetně střechy a zateplení, se spoustou parkovacích míst a východem rovnou do přírody. Hned u vstupu vás přivítá čisté prostředí, klid a téměř rodinná atmosféra. A samotný byt? Ten vás okouzlí nejen pohodou, spoustou světla a velkorysostí prostoru, ale i svou atmosférou téměř přímořského letoviska. A teď po pořádku. Nejprve vás přivítá příjemná chodba s dlažbou s parketovým vzorem, která vás dovede do prostorné kuchyně. Ve stylové lince je zabudována varná deska a elektrická trouba s grillem. Je zde dostatek úložného prostoru, spousta místa na vaření i místo na jídelní stůl. Byt prošel před zhruba 8 lety nákladnou rekonstrukcí a tak mohla vzniknout tato uchvatná koupelna, kde se myslelo na vše. Vana má integrovanou sprchu, pračka je umístěna v praktické nice a za zmínku stojí i vyhřevaný sušák na ručníky. Umíte si představit, jak se tu krásně relaxuje? A teď to nejdůležitější. Byt má 5 samostatných pokojů. Novou elektřinu i rozvody, plastová okna se žaluziemi a v pokojích je plovoucí podlaha. Tento pokoj je největší. Má 19 metrů čtverečních a je doplněn s rekonstruovanou loďí. Následuje pokoj, který má úctyhodných 16 metrů čtverečních a je vybaven vestavnou skříní. Umíte si představit ten obří úložný prostor? Třetí, krásně prosluněný pokoj má vchod přímo z chodby a měří 12 metrů čtverečních. A pak jsou zde ještě další 2 menší pokoje. Jeden z nich navazuje přímo na kuchyň, takže zde můžete udělat parádní jídelnu nebo skvělou hernu pro děti. Byt je v posledním patře. Je zde naprostý klid a velmi příjemní sousedé. Navíc je doplněný 2 sklepy o celkové velikosti asi tak 20 metrů. A co ještě dodat? Ač bydlíte v Lukách, v centru města jste za 8 minut. Kousek od domu máte sportoviště a na procházky můžete nejen do přírody, ale i do krásných parků v okolí. Pojďte se podívat, kde můžete bydlet. Přijďte na prohlídku.